budeme vám vyprávět příběh. Příběh o muži, který neopustil tento dům. Dům plný příběhů, osudů, zvuků a tónů. V jedné budově ten muž spal i bděl, vstával, uléhal, pracoval i odpočíval. 2 měsíce byl schován mezi zdmi této budovy. Nevycházel. Proč, ptáte se? Tolik chtěl hrát svoji osudovou roli. Ahoj, zdravím vás z divadla Jiřího Mirona. Možná se ptáte, proč je tady taková tma. Je to proto, že je noc. Jeho mysl se toulala v temnotách. Přemýšlel o všem. Ten muž byl jedním z 12 a brzy měl hrát jednu z hlavních rolí. Stavský Miron je takový český Pentagon. Můžete žít v jeho útrobách a tam musíte ho celý život opustit. A to vám teď ukážu, bude to taková Jidášova křížová cesta. Pojďte se mnou. Ubytovna to je takové zastavení číslo 1. Jídelna, takže tady můžeme chodit na obědy. Teď budeme procházet místem, kterému já sám říkám chodník slávy. 1. Držíme palce. Tady se postupně dostaneme na jedno z nejstřežnějších míst tohoto divadla. A především muzikálového souboru. Tady je zkušebna. Tady to všechno začalo. Tady se korepetuje. Noc, třeba je tam. Tady je strašně děsivá místnost. Čas od času vyhlédl skrz okno. Zadíval se do dálky, ale pak se vrátil zpět ke své cestě. Tady se tancuje. Tady takhle se jako jediné chodby svítí. Tak tady je divadelní klub, takže tady jsou večeře. No a tam se to bude celé odehrávat. No a když chcete z baráku jít ven a jít trošku na čerstvý vzduch, tak můžete a přesto nevylezete z areálu Mirona. Takže je to prostě místo na celý život. Já nevím, proč vlastně tady všichni nežijeme. Přišla poslední velká noc před jeho velkým dnem.